že lidi, já vás vítám u našeho reakce do videa, tam to se trochu nepovedlo. To mělo být to úvodní, ale natočíme teď úvodní. Takže budeme natáčet s mojí kamarádkou, teď jsem jenom já. A jak vidíte, tak tam jsme dvě. Povedený. Dvě. A budeme natáčet různý videa, jestli chcete, můžete mi napsat do komentu. A když tak si to sama vymyslím, vím, že nemám moc vidět a neumím moc slova. Ale ahoj. A já se s vámi loučím. Ahoj.